Čaute, čaute, vítám vás u nového videjka z Assassin's Creed 3 a ano, minule jsem skončil někde jinde, ale naštěstí jsem začal tuhle epizodu až tady, u tady pana pití čaje, to budeme pít královský čaj nebo co? To bude zajímavý, no. Čekáme na signál. This meeting can do nothing further to save the country. That one. Evening, gentlemen. Shall we be off? No. What's the matter? I have spent a day drawn from one bit of madness to another with nothing to show for it. Before I go any further, I would like to know exactly what it is you intend. Of course. First, we make our way to Nathaniel Bradley's house to fetch the rest of our little group. Then it's on to Griffin's Wharf, where we board the ships and dump the tea. Simple as that. Simple seems a bit charitable. Cheer up, Connor. For tonight, we are all victors. The Sons of Liberty get to send a message to England, and you rob William Johnson of his financing. Your village will be saved. I've an idea. Why don't you lead the way? That should keep us out of any further trouble. Am I right? Tak jo, pánové, já vás povedu. Ale, damn it, more guards. We need to turn the crowd's anger to our advantage. Stay the world, Connor, and I will make it so. Okay, takže to uděláme takhle. Pojďte se mi, svině. Jak se máte, hoši? No, jak se máte? Hele, vás by mohli zabít typci, jo. A ne, že ne, ale já vás sem tady půjdu všechny vymydlit, tak to jo. Prostě, oh shit. Ten nás mám pěkně jebnu dozad. A naštěstí, Connor je profesionální asasin. Teda chvíličku. Ne chvíličku, ale tak už dlouho, jo, nebudu to. Čaute, hoši, to jste nečekali. Co to bylo, hoši? Oh, ne. Ne, kurňa. No, nevadí. Oh, shit, čit. No, vypálte si po něm, že jo? Vy si zabijete svoje a já tady zabiju vaše. Ne, počkej, já chci tam dozadu. Pojďte se vyšmej. Oh, ne. Cože? What the fuck? To bylo dost divný. Konore. Oh. Tak pojď sem. Ale what the fuck? Ano tak. Hoši vedle, naučte se pálit, už vám došel střelný prach, nebo co? Ojojojojojoj, kámo. Double combo. Tak to jsme tu ještě neměli. Teda měli, ale za Connora jsme to tady neměli, hele. Hej, vyhazujeme čaj z lodí. To je mega. Ok, ještě mě to tady nějak krání, ale... Vojáci, aha, tak pojďtež vyšmeji. Půjdu po vás za chvilku. OK, ty je budeš zabíjet, já budu vyhazovat ten čaj. OK, je ti to jasný? Můžu to vyhodit? Tak jo, můžeme to vyhazovat takto. Jenom musíme si dát bacha. Odhoďte červenou kávu do vody. Jasně, tak já tady zatím vyhodím co nejvíce těch ze vzduchu mušketou, jasně. A já tady zatím vyhodím nějaký bedny, teda s čajem. Tak, aby jsme... Toho měli pak málo, a ne hodně. Doufám, že to spadne do vody! Tak nespadlo, no. Nemůžu za to, že to má takovouhle fyziku! Ne, Connore, kurva, ochu, uklidni se s tím. Nemám mušketu. Počkej, vezmu si tady mušketu, hele, je tady. Co děláš, kámo? Tak, teď jsme spokojení všichni, co? To ty a to. Mám tu mušketu? Ano, mám.
Tak kde jsou ty týpci, že po nich se... Aha, oni je zabili. Tak nic no, tak já jsem myslel, že... Vyskočím a... Ne, kurva! Já jsem zap... A, měli jsme mušketu. OK, tak já jsem myslel, že ji nemáme, ale nakonec... Nakonec! My ji měli. A my musíme odhodit červenokabátníky do vody, pokud vím. Což se nám nepovedlo. A můžeme ještě vyhodit ten čaj. No, tak tohle se mi nepovedlo, hoši. Kurva. Pojďme ještě. A teď musíme jít sem, pojďte, pojďte, no pojďte. Ahoj, hoši. Ojojojojoj. Ty jsi to jak nevypočítal, ochu. Ne, počkej, no pojď, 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 pojď. Spadneš do vody. Ahoj. Ještě dva týpky musíme odhodit do vody. What the fuck? Hoši. To je ocas. On spadl sám do vody. Tak čau maze, já typuji za ním. No a jsme si kvědoší všichni teď. Teda aspoň doufám. Z další strany jdou, tak já jim jdu pomoct. Ahoj kámo! Ne! Vy jste šulíni! Vy jste šulíni, co jste mi to udělali? O, no děkuju no hoši. Nechte mě vylézt aspoň. No. Aspoň že padáte do té vody, necháš opět, ty šmejde? Počkej, musíme vyhodit ten čaj konečně. Toho je tady dost docela, takže by jsem asi měl taky něco dělat, že jo? Já bych se odhazoval ten čaj do vody už konečně. O, oh, ne, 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 ze stožáru, pojď. Konore. Zahoj to, zahoj to, zahoj to. Bum. Nice. Ještě 20 beden. A bude to fajn. Čau kámo. Ahoj, no, ale Konore. Tak dlouho nemusíš, jo, jakože mí na zemi, jo. Tak, ty chcípneš, jo, prostě ahoj, uvidíme se, až se tady zjeví zase další NPCčka. Ojojojojoj, kolik vás tu je, hoši. Tak, pojď sem, ty šmejde. To se mi líbí, jak vždycky po nich, takže, o, to co bylo za kopanec. Tak, ahoj, a to musí pěkně bolet, co? No já znaju, hele, já to znám toto. Jste mi to taky dělali kdysi, když jsem to hrál poprvé v životě. Boom, easy. Mazejte někam. Dokázali jsme to. Ale tamhle jdou ještě nějaký týpci. Nechcete je zabít? Gunner? We saved the last one for you. Tak to je skvělý. Jak tam všichni tancují, ne? Best we get out of here, huh? Jo, to by bylo nejlepší. Vidíte? OK, takže já vám děkuji, že jste se podělili na tohle videjko až do konce. Tak tady zapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr. A my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute.